Dobrý den, srdečně vás vítáme v Esiluxu. V tomto produktovém videu vám ukážeme instalaci stropních čidel přítomnosti PD360/8 Basic a PD360/8 Basic SMB. Čidla přítomnosti citlivěji reagují na menší pohyby a lépe využívají dopadu denního světla pro úspornější provoz. Oba přístroje pracují s detekčním rozsahem 360 stupňů a jejich dosah je 8 metrů při doporučené výšce montáže od 2,5 do 3 metrů. Čidla přítomnosti Esilux spínají při průchodu napětí nulou, jsou vyvíjena a vyráběna v Německu. Jsou obzvláště vhodná pro menší kanceláře a místnosti s částečným dopadem slunečního svitu. Montáž těchto stropních čidel zpravidla doporučujeme do středu místnosti, často však přesné umístění závisí na podmínkách konkrétního prostoru. Pro bezproblémovou funkčnost je nutné, aby mělo čidlo volný výhled na osoby a jejich pracovní místa. Kanál 1 čidla slouží pro spínání osvětlení v závislosti na přítomnosti osob. Lze také nastavit čas doběhu svícení, režim krátkého impulzu nebo testovací režim a zvolenou míru soumraku. Dbejte prosím na to, aby montáž a zapojení prováděla vždy odborně způsobilá osoba dle místně platných předpisů a norem. Vždy přitom respektujte 5 základních bezpečnostních pravidel. Za prvé, odpojte přívod napětí. Za druhé, zajistěte přívod proti znovu zapojení. Za třetí, přesvědčte se o bezpečnosti prostředí montáže. Za čtvrté, uzemněte obvod instalace. Za páté, sousedící spotřebiče a obvody pod napětím zakryjte nebo mechanicky oddělte. Prosím, vezměte na vědomí, že v tomto videu je vyobrazena výhradně montáž uvedených typů čidel přítomnosti. Na předem zvolené místo instalace upevněte montážní základnu. Pro přisazení vyberte vhodnou podložku buď pro montáž na lištu nebo na rovnou plochu. Pro montáž na běžnou zapuštěnou instalační krabici jednoduše základnu čidla upevněte jejími šrouby. Pro zapuštěnou montáž do dutého stropu použijte vestavnou sadu, kterou naleznete v našem sortimentu příslušenství. Nejprve k základně přišroubujte pružinový držák. Poté zasuňte přívodní kabel do krabice skrze průchodku a zafixujte jej pomocí příchytky k pružinovému držáku. Instalační krabici připevněte k základně lehkým stlačením v místě západek. Zbývá už jen stlačit pružinové úchyty a základnu s krabicí zasunout do montážního otvoru. Provozní napětí stropních čidel přítomnosti je 230 V střídavých. Připojte odizolované vodiče dle označení jednotlivých svorek. Na svorku L připojte fázový vodič. Svorka L s čárkou je spínaný výstup čidla. Zde lze zároveň paralelně připojit další čidla. Svorka N slouží k připojení pracovního nulového vodiče. Svorka S umožňuje připojení spínacího tlačítka. Doporučuje se paralelně připojovat maximálně 10 čidel. Maximální délka vedení je 100 metrů. Jednotku se senzorem připevněte k základně pomocí západek. Znovu zapojte přívod napětí. Nyní započne automatický kalibrační proces, který trvá zhruba 30 sekund. Během této doby jsou připojená svítidla rozsvícena a zároveň přerušovaně svítí červená indikační dioda. Po skončení kalibračního procesu a přechodu do běžného provozního režimu pak tato dioda indikuje zaznamenání přítomnosti či pohybu v oblasti detekce. Stropní čidla přítomnosti jsou z výroby dodávána s přednastavenými hodnotami. Regulátor míry soumraku neboli intenzity přirozeného svitu je nastaven na hodnotu 500 luxů. Regulátor času doběhu svícení je nastaven na hodnotu přibližně 5 minut. Otočením odpovídajících regulátorů lze měnit hodnoty obou veličin.
Pokud je v určité části detekční oblasti zaznamenávání přítomnosti a pohybu nežádoucí, můžete pomocí záslepky vymezit detekční prostor zakrytím čočky. Lze toho využít například k zamezení chybné detekce vlivem působení topných těles či ventilátorů. Vystřihněte dle potřeby záslepku podél vyznačených linií a vložte ji do krytu čidla. Kryt pak po otočením zajistěte. Čidlo je nyní připraveno k provozu. Další informace k našim produktům naleznete na esilux.com.